Na to jebem, na to shadow from the bottom. Ruka venku, ide baťo, práve zlato, ja som zákon. Raklo, fuck off, chátorako na vám drako, vaše kríže. Čauko lidi, tady je Maty a tohle je tek moje poprvé. Tenhle tek není o sexu, ani o věcech okolo sexu, nebo co jsem si tak zjišťoval, tak o tomhle není, ale je o různých příhodách a co se vám staly poprvé, co jste dělali kdy poprvé. Znamená, když jste poprvé šli do školy, když jste poprvé odešli ze školy, když jste poprvé něco udělali, když jste poprvé byli na policii a tak dále, a tak dále. Tohle video bude plný takových otázek. Moje první vážné zranění. Já abych si tak přiznal, jsem se nikdy vážné zranění neměl. Vím, že jsem hrozně jako malý, že jsem všude jako lezl a takhle, a jak jsem lezl, já jsem měl úplně také modřiny. Úplně takhle po celých rukou a tak jako, no po celých, třeba takovýhle jelita, že já jsem všude padal, já jsem byl hrozně tele, tak jsem dost jako jezdil na kole jako malý, takže odřený kolena, sedřený lokty, že jo. A takhle no, jinak jako já jsem asi v životě neměl jako žádný jako veliký, fakt jako velký zranění. Takže tak. Moje první operace. Moje první a jediná operace byla ještě ve školce, mám takový pocit, kdy mi odstraňovali nosní mandle, protože jsem nějak pořád měl rýmu a měl jsem nějaký zvětšený, tak mě odstranili a už je prej nemám, už to prej mám dobrý. Jinak opět, co souvisí dost s předešlým, já jsem v životě neměl žádný velký úraz, ani žádný slepý střevo, nic. Tudíž jsem jako nebyl na operaci, to je jediná operace, kterou jsem já podstoupil, no? Jinak jsem si tak nějak všechno vyléčil sám. První video na YouTube. Moje úplně první video, co jsem nahrál na YouTube, bylo úplně na prvním osobním kanálu, kdy jsem pro moji školu, našel jsem na stránkách mojí školy, jsem našel nějaký fotky, prostě prvňáku, jako celý školy, jak měli vystoupení vždycky na akademii, jak je poslední rok, tak každý má to vystoupení na škole, takže každá třída, že bych přestal naší školu ten rok a udělal bych to jako prezentaci, já jsem to dělal v Movie Makeru, to nebylo to jako prezentace, ale vypadalo to tak, že byly tam prostě fotky a nahrál jsem to, akorát to bylo pojatý jako video, že to bylo uložený v AVE, myslím, jo, ve MVM, nebo nějak tak, v čem to ukládá ten Windows Movie Maker. To jsem mě jednoho kluka a on repoval a my jsme tady byli hrozně zažraný, jako my jsme prostě úplně, že to je borec a strašně jsem ho poslouchal. A já jsem tam těm tancujícím prvňákům dal ten jeho rap. Ježíš, to kdybyste viděli, já jsem se teď na to koukal, já jsem se u toho tak nasmál. On tam prostě jel, že jo, něco, já si to nějak nepamatuju ten text, ale prostě teď on tam měl ten rap, že jo, a teď ty prvňáci tam tancoval na těch fotkách. Když se někde nejdu to video, tak ho budu tím tady jako někde dole, jo. Já se ještě kouknu na ten můj úplně první kanál, jestli tam ještě je, ale že bych ho jako stáhnul, ale to, když se ho taky tady teďka někde dole, jo, v nějakém rohu, ale jako fakt bylo hrozně vtipný. Ono mi to nepřišlo a pak jsem to dal jako na Facebook, že to pošlo jako ředitelovi a právě a teď jako jsem tam jako nevěděl, že jo. Teď jsem jako nevěděl, jestli to jako bude dobrý a tak jsem to prostě hodil, jsem to nějak neřešil, že prostě, já nevím, jaký jsem byl asi ve 4. v 5. třídě, tak jsem tam hodil a teď prostě tam ty komentáře, hele jako super jo, ale ta hudba se tam vlastně hodí a já úplně proč, prostě, to je prostě ten kluk a že je hrozně dobrý a tak já jsme hrozně žrali. Můj první přestupek nebo můj první potyčka s policií. To je zvláštní téma. Můj první bylo, že vlastně v tom městě, kde já bydlím, někdo udělal z hadice a jakého klacku, tak na jeden strom to tam prostě navázal a dal tam ten klacek, tu hadici a ten klacek. Myslím, já nevím, kolik mě mohlo být, nám bylo málo, my jsme tam byli tak 3, co nám bylo také málo a pak tam bylo hodně těch, co to jako udělali, jo, což byli samotný jako 15, 16, 17, asi tak jim bylo, nám bylo tak 12, jo, 11. A zrovna ten den říkal se, že nějaký bezďák uřízt jednu tu hadici, ale ne tady na tom, oni byli v podstatě dvě, jedno bylo jako velký, udělal ještě menší a to byl kousek dál, bylo tak o 50 metrů dál. A my jsme prostě to a ještě jsme říkali, to jako ještě, že to prostě neduplo s nikým. Tak v pohodě jsme se tam sedli, my jsme tam přišli my, pak samozřejmě my jsme měli nejméně hodin, většinou to byly lidi z naší školy, tak jsme tam jako tak posedali a to. A teď najednou tam za náma přišel nějaký dědek a něco tam začal na nás řvát, bordel a tak, jako, ale my jsme to jak neřešili a hlavně jako když už to, tak jako se to uklidilo. Jo. Vůbec já jsem byl pryč s jednou holkou vlastně okouknout ty rozřízlou hadici a šli jsme za nějakýma klukama, že jsme si mysleli, že to udělali oni. Ale jsme přišli, až tam byl nějaký dědek a že nejhřvál, jo. A že něco, já teď nevím co. No prostě mě jsme neviděli, co jsme se tam sedli
A teď jsme tak čekali, prostě se tak houpali, že jo, tam byl takový chill, prostě jenom jste šli po škole, když jste prostě neviděli co, tak jsme tam šli. My jsme tam jako čekali a teď najednou jako policajtka, ze křoví na nás vybavila policajtka. Druhý policaj hajzl šel ze zádu, aby jsme nemohli zdrhnout. A jeden kluk, co seděl na tom stromě, tak tam bylo takový trní, jako fakt hustý, jo, a prostě fakt jako trní. A on prostě, já nevím, jestli on něco měl jako a jako u sebe, nevím, jestli nějaký drogy, ale to on asi neměl. Ale prostě asi se jako a normálně se skočil a začal prochbíhat tím trním. Úplně, když jsme ho pak potom, když už nás pustili, tak úplně takhle ty krvavý, ty úplně jak byl rozkrávaný, to byl fakt úplně humu. A já tam žil seděl, mě to bylo nějak jedno, jo, protože to byl vlastně můj fakt úplně první a všichni říkali, že prostě jeden nic není, jo, že s tím jsem já vyrůstal, tak všichni tam ty honili policajti a všichni rozbíjeli všechno a já jedinej tam takový ten jenom co to poslouchal a jo, to bylo hustý, jo, to, jo. Ale tak jsme tam seděli, že jo, a teď mě jako proč pro nás jdou. A teď oni, no, Pětku, ty tahnice. A my jakože ne, že ho nikdo nic neviděl. A to je tady z toho baráku, někdo ji ukradl. No takže my jsme už se jako, že nám přišel, že jsme to ukradli, ne? Tak by nám jenom nějakou spoluúčast nebo něco na tom, že jsme prostě byli na tom místě, jo, si kravin. A pak jsme šli ještě na to druhé stanoviště, na to velký, kde už nebyla vlastně ani jedna, že jedna byla uříznutá, jedna byla rozbitá. Tak tam těch taky asi 5 sedělo, takže jsme sebrali, obešli jsme to, potkali jsme 2 spolužáčky, který si udělali ještě jedny, takže byly 3, takže ještě jedna. Takhle byla ta houpačka nahoře, takže tam jsme šli taky, to jsme taky jako sebrali a pak jsme šli k tomu hlavní, tam jich bylo snad asi 20. A jakmile uviděl, že už jich začali zdrhat, ten hajzl policajt to zase obešel, že zase še nechytil. Jo. Ale prostě jenom tak jsme ho sepsali, každý řekl úplně jiný jméno, než má, no a byli jsme všichni šťastný. Jinak, no to byl můj první, takže to je můj první potyk s policií. Můj první doopravdy velký strach. Můj první doopravdy velký strach byl, tyjo, to jsem byl snad ještě ve školce. A to jsme šli do nějakého muzea a tam byly jako normálně muzeum nějakých pohádkových bytostí, jo. A tam byly fakt hezky udělan. A pak tam bylo jako nějaký strašidelný, že tam byly strašidla. A prostě já, že jo, frér, řekl, ty vole, co to jako může být. A teď já jsem tam šel a to bylo jak z hororu, jak se tam bálí teďka. Tam byl úplně vycpan třeba vlkodlak, ale to byl normálně týpek, normálně takhle a ty oči, ty zuby a ten vypadal, jak kdyby každou chvíli úplně po vás měl skočit. A i když to byla vycpaná socha, jo, já nevím, jak to dělali, jestli to bylo nějak z něčeho, ale nebylo to z vosku, to bylo z něčeho udělané, ale prostě asi z nějakého toho materiálu. Ale ty vole, kdybyste to viděli, já jsem šel tam a pak jsem tam byl ten vlkodlak, ten byl fakt hnusný, to bylo jak vlk, kdyby stál. A pak tam byl takový drak, ale ten drak byl jak doopravdický. A oni ještě jako, a já jsem normálně, že já jsem něčemu věřil. A teď tam ty zaměstnanci jako chodili a prej. No on má hlad, hele, nechceš si tam k němu víc. Ty vole, já když to řekl, já jsem se fakt skoro rozbrečel, já jsem fakt se úplně strašně bál, protože to bylo úplně hnusný. Takže to je můj první strach. Moje první jídlo, který jsem dovedl nějak uvařit, ale musí se tady je to, že se to musí zpracovat, jo. Tak co si já tak vzpomínám, tak asi první jídlo, co jsem kdy uměl jako zpracovat, jako vařit, fakt když jsem teda na pánvičku a tak to byly asi míchaný vajíčka nebo něco takového, jo. Že můj táta dělal lipový míchaný vajíčka, úplně fakt jako, lepší jste nejedli, ať si jíte kdekoliv, prostě takhle dobrý, to jsem fakt snad nikde ne. A on může mě naučit, tak já teď už umím taky, ale nemůžu je tak dobrý, že neví, jak to přesně dochutit, jo. Ale fakt je to moc dobrý, takže míchaný vajíčka. Asi jo, no. První láska. Tohle nevím, jestli bude hnusný anebo ošklivý, ale mně přijde, že jsem se ještě v životě jako nezamiloval do někoho, kdo by mi to jakože opětoval. Já vždycky mám taký ty platonický, jo, ale ne jako teď už, jako teď se snažím co dáš, jo, teď to musím i na ulici zkoušet, jo, i když je to těžší, ale když to vlastně v podstatě vůbec neznáte, nevíte z jakých okolností kam jde, za kým jde, z jakých okolností, co si zrovna stalo a vy to prostě nevíte a musíte tam stejně jako jít za ní a zkusit to, že? Protože to hranic neznamená. Já nechci být teď hnusnej jako s jednou slečnou, kterou jsem teď chodil, a ji tady nechci jmenovat. Je to rok zpátky 2, ne, tak 2 roky, 2 roky nebo rok. A prostě já od teď jsem právě nemám přítelky, protože znám pár holek, který by asi chtěl být moje přítelkyně, ale pořád já necítím tam to, asi řeknete prostě, že jsem jako debil nebo něco. Ale já prostě necítím to, že fakt prostě s tou holkou jako chci být, ne jako spojovaný, mě to ani nevěděl, že jsem s ním spojovaný, že já ji fakt mám rád, ale prostě jako je to kamarádka, jo. A jako nechci, já tam prostě, tam není ta jiskra, tam není tak ta chemie, prostě tam neprobíhá v tom mozku. Tam není to, že byste vlastně pro toho člověka šli skočit do baráku,
nebo něco, to tam prostě není. Takže já jsem ještě neměl první lásku, ale čekám a hledám, protože jestli něco, tak se osvětlím. Moje první poznámka, to je hrozná příhoda, já ji hrozně nerad vyprávím, ale já jsem nebyl prostě průserář ani teď nejsem, já jsem takový ten, co se vlastně učí, je v pohodě a tak. Učím se, neřeknu, že ne, ale ne jako, že bych byl fakt našprtaný, jo. Občas se naučím, samozřejmě na testy jsem se učil, jo, nebo jsem se učil, se ještě učím, ale není to vlastně, že bych třeba na každou hodinu měl úplně všechno, jo, na každý den, na všechny hodiny, jako to v žádném případě, jo, to by podle toho taky mělo vypadat průměr, že jo, to tak nevypadá, ale to moje první poznámka byla, kdy to jsem jako, já jsem fakt to nedomyslel nějak a my jsme byli asi v 3. třídě, to se normálně pamatuju v 3. třídě. A já jsem seděl ve 3. lavici uprostřed nějaké. Já mám hrozně aktivní třídu a oni prostě pořád, oni nejsou jako hyperaktivní, že by prostě museli, ale prostě pořád lítají, jako nebo lítají, běhají, pořád prostě a teď už jako tak ne, ale prostě třeba 4., 5., 6., 7. prostě po té třídě, pak prostě tam házeli něco a pořád něco, nehrali se tam fotbal. Jo, já jsem jim prostě řekl, něco, jo, že bacha, že je tam učitelka. Já jsem to prostě hlásil, že jo, já budu držet partu, nebudu jak ten šprtík. Paní učitelka, oni tady běhají, co s tím dáte udělat? To prostě jako v životě. A prostě řekl jsem, že bacha učitelka a oni jako, hej, jestli drž hubu deble, nebo něco. A jsem se naštval. A prostě mýho kamaráda, který mi zrovna nic neřekl, a je to prostě teď můj nejlepší kamarád, Tomáš, že jo, se kterým jsem natáčel geček, tak on takhle běžel kolem mě a já jsem byl takhle. Nevím, jestli to vidíte. Já jsem byl takhle, tak jsem měl nohy. A jak on běžel, tak jsem takhle kopnul a jeho to úplně prostě odrazilo na druhou lavici a on chudák. Je úplně také naražen. Tady. Úplně takovou šmouhu od toho, jak prostě narazil. A mně to pak bylo strašně líto. A pak jsme šli k té učitelce, že jo, na hodině, ty vole, co jsem si tu nechal sežrat. Já jsem stál také před tou tablí s tím Tomášem a on úplně jako prostě on, že jo, brečel, že já jsem nedělal, že to musel plát, já jsem fakt kopl a on prostě tady a úplně tady takhle nateklý toto a úplně prej. No Matěj, prostě tak, a já jsem dostal jenom poznámku, jsem dostal i důcku, nic prostě, jenom poznámku. A to byl hrozně smutný, a prostě. A ještě jsem se tam začal hájit, že on prostě běžel a neměl a já jsem řekl, že jsem se protahoval. To je nejhorší argument ever, prostě, že bude právník, já to říkám každému. A prostě řekl jsem, že jsem se protahoval a ona, no jakože, no ale že stejně, že i když se protahuje, takže se to tělo zodpovídá, blablabla. A on chudák ještě dostal, on měl to jelit a ještě chudák dostal poznámku, že běhá, ty vole. Jako to je úplně ironie, chudák, on úplně tak jeli to tady do té lavice. A pak ještě poznámku, že to ne, že běhal, kámo, hej. To nebylo, taky já jsem kamarád, no, ale to byla 3. třída, no. Tak jo, to by bylo všechno. Musel jsem tady to video natočit kvůli videu, který mě jako nějak moc nepotěšilo. Přišlo mi, nebudu to komentovat, já to nechci nikoho urazit ani nic. Ale musel jsem to udělat, protože bylo proto pro mě docela urážka, když prostě mě tam udělal ze mě Luky, který mě na to otegoval, že mě prostě dělal, já nevím co, když prostě tam říkal, a co je na tomto natočit, prostě já nechci to dělat jako z donucení a nechci to dělat prostě, když to dělám z donucení, tak ty videa jsou fakt jako blbý, jo, prostě už nejsou takový energický, nemám tam to jak energie a nemám tam tolik jako, nevěřek bych vtipu, ale prostě není to tak záživný, ani tohle asi moc není záživný, právě mě historik a hrozně vyprávím, takže budou takovýhle. Ale není to moc záživný, ale není to, určitě je to méně záživnější jak teď a jsem prostě i ta mluva není tak jako dobrá. Takže byl jsem ještě teďka mocnej, tady ten celý předešlej týden jsem měl chřipku, teď to jsem musel natočit kvůli, protože jsem teď viděl to video, který už je tam asi taky 2 týdny, ale docela mě to jako naštvalo, to musím říct, protože jako přišlo mi to, jak kdyby se ze mě někdo jako dělal prostě debila, nebo nevím jak to říct. Prostě jakože už nejsme kamarádi, ty vole. Nevím jak to myslel a taky nevím jestli bylo myšlený to, jakože míň ještě k tomu videu, že míň kvalitní videa, někdo s méně kvalitníma videama má více odběratelů, jo. Nevím jestli to bylo mířený na mě přímo, je to možný, ale jako já nechci říkat jako, že jsou lepší, jo, ale tak jako když si mám víc to, tak třeba má víc kamarádů, jako.
mě odebírají jenom kamarádi, abych tak pravdu řekl. Už mi psali 2 lidi z Plzně, za to jsem fakt rád. Zdravím ty 2 lidi z Plzně, co mě psali do zpráv, že mi to jde a že mám nějaký challenge. Psali mi tam 2 challenge a jedna kamarádka z Varu, která mi sleduje, to kamarádka. A ta mi psala taky, a ta mi psala taky 2. A ta mi psala dětský přesný dávky, ono to točil to nějaký Američan, ona mi to posílala. A je to docela hustý a musíte si vzít asi 5 jako různých příchutí přesný dávek a uhádnout, která je která. Tak. Příchuť, jaká je to příchuť, ale točil bych to asi ještě s někým, když jsou teda docela drahý, ale mě docela chutnají, takže to bude dobrý. A udělám určitě ještě nějaký challenge, na to se určitě těšte. Určitě jste si všimli novýho intra, který doufám, že se vám líbilo teda, protože můj kamarád, který to intro dělal, si s tím podle mě fakt dal práci. Ta písnička v tom je docela dobrá, jsem si ji vybral. Jinak ten remix bude v popisu videa, ten drop, který je v tom mým intru, tak ten remix celý bude v popisu videa, abych chci tím říct, že jako nechci brát za to žádný práva ani nic a že všechny to, máte to prostě v popisu, koukněte tam a hudbu, co byla použita v tomhle videu, máte v popisu, budou tam linky, že je to asi rychlejší, že tam hodím link, než když tam budu popisovat. Ale tak to bylo asi všechno, omlouvám se, že to video bylo blbý, mě fakt ještě včera bylo docela blbě. Dneska jsem se odhodlal, že jsem viděl to video a tak to bude všechno. Takže díky moc a čauko.